zkrátce vítejte na našem šíleném PvP eventu. Dneska vás bude provázet Ovner.cz a... Takýsek, čau. Okay. Tak, abychom to zhrnuli, máme takové výročí 2 roky na Minecoreu a máme pro vás nachystané takové bitvy. Jedná se o duel hráčů. Nyní to bude Mike 207. No, tak měl by se portnout někdy. Ano, už tam je, kocornu tam na itemy a tady bude Jacob 212. Raky, můžeš mi povědět, až bude nachystaný ten modrej? Který blbec portnul? Aha, Mišu. Děkuju, Mišuku, to bylo chytré. Já toho Majka portnu zpátky. No, tak ten je ready. Dobrý, tak Mike a ještě ten Jacob. První pravidlo, zákaz hitování čímkoliv jiným štykem a nepodvádě nelagovat, bugovat. Prvního máme hotovo, ten už je druhý taky, že? Ne. Ale já si to spustím sám. Takže get ready. Já to už zkusím teďka páčku. Dalo to dolů? Jo. Yeah. Druhá má brnění, modrýmu. Kocor. Tak, Mikyho dáme do červeného, protože jak vidíte, mu se to strašně líbí. A kocor už chtěl ochotnout libici. Rakisku, pověz nám, kdo myslí, že to podle tebe vyhraje? Ne, ne. Za vyrovnaný, vidíme. Poperou, ale já určitě fandím modrýmu. Tak to jsme na tom stejně. Sorry, Miky. Takže get ready. Proč mi to nepíše? Hala? Nepovídej, že se... A určitě ne. Jo, trošku se nám to seklo, dobrý. A go, go, go. Miky postupuje do druhého kola od portního, když tak, a já se jdu podívat, kdo je další. Leas a proti němu bude Michael 17. No.
jsem žádné sekání nezaregistroval, když to takhle dávali. A tak jako chvíli to počkalo. Tak jo, jsem portnul oba dva. Připadá ten list. Kdo proti komu? Kdo si myslíte, že vyhraje? Jednoznačně Michael musí hrát na 6 game, jak ty Arminu. Neslyším vás. Pojď, pojď, pojď. Čím dál víc sem. Je dobrý spin. Ok, takže... Ježiš, já tu mám creeper. Není dobrý. Ale kdo se to přepojil? Sonohorosa. Sonohorosa? Však on dělá na tom, na... custom craftu. Jo. To Michael prohraje. Takže. Jestli to prohraje, tak ho neznám. Ne. Počkej, kdo se vypsal jako první? Leas. Jo. Ne. Takže Leas postupuje a Michael si může vidět. Já to tady podle nebudu. Prohodá 87 a vy to. Můžeš je portnout, prosím tě? Ne. Vy to? Není tady? Není tady? Jo, má dvojí ty jo. Však on už u nás hraje hodně dlouho. Hodně dlouho. Nazdar mi to. More, ty se mnou nemluvíš? Nemluvíš se mnou. Nic proti, snažíš se, super, ale někdy to až moc, víš? Až moc, posloucháš mě? Hej, ty. Víš co, radši si byl nespříč, no, víš? No, víš? Tebu, až ty se zastavíš vůbec.
prostě. Tak. Už máme ready? Jo. Yeah. Ok, tak já to půjdu. Tak. Dobrý, Frodo je hotový. Taky dobrý. No, tak jak vidíte, Mickey Tam dneska vyhrál tenhle šílený 40-minutový PvP event. Konkurence bylo dost, celkově zde bylo 16 hráčů, z toho 2 nenastoupili. Jeden kvůli porušení pravidel a druhý, že šel offline. Asi už musel spát prostě. Děkujeme teda všem, co za ty 2 roky s námi spolupracovali, všem adminům, těm, co nás podporovali, zvláště Angular Bojovi, a potom taky Kamilovi z Ostré, takový jeden šílenec, on bude vědět kdo. A taky všem ostatním, co jsou aktivní, co byli aktivní a doufám taky, co budou aktivní. Tak jo, ještě jednou děkuju a mějte se. Čau.